Může vás u sporu zastoupit umělá inteligence? Já jsem to za vás zkusil ve sporu o vyklízení nemovitosti. Ten výsledek by klientku stál nemalé finanční prostředky. AI se totiž vrhla rovnou na žalobu a zcela opomněla zaslat předžalobní výzvu. Co to v praxi znamená? Váš nárok sice furt existuje, ale v případě, že u soudu budete úspěšný, nikdo vám nepřizná náhradu nákladů řízení, a to ani toho soudního poplatku, který jste museli ze začátku uhradit. Současně umělá inteligence zvolila špatně soud. Obecně sice platí, že soud se volí podle toho, kde bydlí žalovaný. V případě nemovitostí však tato pravidlo neplatí a určuje se soud podle toho, kde se nemovitost nachází. Co to v praxi znamená? Soud sice o žalobě nerozhodne, takže ji zamítá, ale postoupí žalobu na příslušný soud, což v praxi znamená měsíce čekání a současně nájemce bude spokojeně v nemovitosti bydlet dál. A to nejhorší. Umělá inteligence zcela opomněla nový institut, který zde je od ledna 2026, a to je příkaz k vyklizení. Kdyby jej užila, mohla by celý soudní proces zcela urychlit. Nesvěřujte tak své peníze a spory algoritmu. Sledujte mě pro další tipy z právní praxe.